Čau lidi, v tomto videu si ukážem, jak si vyrobit kvalitní propojovací kabely. Tím mám na mysli takový kabel, který má na obou koncích krkosvorky a dají se tím spojit dva body, když například testujete nějaké zapojení nebo stavíte nějaký experimentální obvod. Já jsem si osvojil pár triků, jak si tyto kabely vyrobit, už jsem o tom mluvil ve videu o svém nářadí, protože když si koupíte propojovací kabel s krkosvorkama, který vypadá úplně stejně, tak je naprosto nepoužitelný a při proudu přibližně 2 ampéry se roztaví, případně upadnou krkosvorky. Hnedka si ukážeme proč. Tady mám právě pozůstatky takového kabelu, který jsem si koupil. No a ten problém je ten, že když tady odizoluju tento drát, který byl součástí, tak on sice vypadá poměrně tlustě, má tlustou izolaci, ale realita je někde zde. Takže teďka tady ještě dám takto ruku, aby se to zaostřilo. Jo, takže takhle máte tlustou izolaci a tenoučký dráteček. A s tímto výrobce předpokládá, že něco zapojíte. Dalším problémem je samotné zapojení krkosvorky. Drát je takto přitvaknutý přes izolaci a nejspíš je konec přeložený tak, aby se krkosvorky dotýkal. Ovšem zažil jsem i to, že tyto packy šly skrz izolaci a měly se drátu dotýkat. Takže opravdu obrovský přechodový odpor. A buď to ten drát takto utrhnout, jak se to podařilo mně, anebo ten drát upálit tím, že tam vznikne příliš velká výkonová ztráta, není žádný problém. Takže jak říkám, jdeme na to a vyrobíme si pořádný kabel, protože tady toto je úplně k ničemu. Takže tady mám nářadí, který k tomu budeme potřebovat. Mám tady krokosvorky samozřejmě, drát 1,5 jsem vzal, protože ten je dostatečně tlustý na to, aby zvládl tak 65 A. Když ty dráty budou krátký, tak samozřejmě tam ta výkonová ztráta nebude taková. Pak ten drát musíme něčím ustřihnout a já ho do těch krokosvorek pájím. Není to úplně profesionální, asi to není úplně v souladu s tím, co výrobce zamýšlel u krkosvorek, nicméně já mám zkušenost, že opravdu to potom vydrží. Ten pájený spoj pak ještě přetahuji smršťovací bužírkou, takže pak ještě tady mám 4 bužírku a k té je samozřejmě potřeba buď to takováto pistole nebo hořák na smrštění. Potom samozřejmě nějaké pájecí náčiní, jako je cín, kalafún a kapalina. No a nebudem to dále zdržovat a jdem na to. Takže prvně si z krkosvorky sundáme ochranu. To uděláme tak, že ji otevřem. Ta se nacvakne na něco. Chytnou se zuby, aby nesjeli, tak jak se to právě stalo mně. A tyto kleště jsou na to to nejhorší, co jsem si mohl vzít. Tak. A takhle to vypadá. Tady jsou takový dva trojuhelníčky. A za nima je takto kov. Tak a protože je to nějaký kov s povrchovou úpravou, tak na něj se pálí strašně blbě. Takže já si ho trochu poškrábu nejdřív. Tak první svorka je hotová, takže teď je to stejně na druhé straně, tady akorát jeden takový podstatný rozdíl, že ještě než tam připájím, tak si tam musím nasadit tu izolaci na drát a následně nasadit bužírku na drát. Musím už přemýšlet trošku dopředu, protože jinak si ten drát takzvaně zašpuntuju, ukončím ho a už bych tam pak nenasadil. Tak a kabel máme hotový, takže já si ještě vyrobím další 4, protože jsem si těch krkosvorek nakoupil 10, takže jsem si tady ještě nastříhal 5 kabelů. Tak a tady krkosvorky se spolehlivě otevírají, bužírku jsem nasadil dobře na to. Kabel jsem odměřil na 30 cm včetně konců, takže má teďka 28, si troufám říci, což mě přijde jako použitelná délka a jdem si změřit jeho odpor.
Takže ke změření odporu použijeme toto topné těleso jako zátěž a dále tento olověný akumulátor jako zdroj napětí. Princip měření je celkem jednoduchý. Vezmu si digitální multimetr a použiju ho v režimu ampermetru, to znamená, že tady dám 20 A stejnosměrných, až to najdu. Tady zapnu. Tak kom dám na minus, plus na spotřebič. A obvod uzavřu mnou vyrobeným kabelem. Já jsem se vyráběl všechny tři, které jsem teďka použil, ale to je jedno, budu měřit tady ten jeden. Takže já si to ještě jako podložím žáruzdornou cihlou. Takže odebírá to 6,20 A. Baterka se trochu vybíjí, takže už to kolísá. A já teďka ještě odpojím, než si vyhrabu další multimetr, kterým změřím úbytek napětí na tomto kabelu. Takže tady je to plus. A tady minus. Pokusím se to nespálit ani o páječku, ani o tady to topné těleso. Takže plus na plus a minus tady. Tak proud 6,22 A a já měřím úbytek napětí na kabelu. Je tam 37 mV při 6,2 A. Takže podle Ohmova zákona spočítáme, že odpory napětí děleno proudem, takže z těch 37 mV převedeme na volty. 37 děleno tisícem. Tak toto je napětí a toto vydělím proudem, což je 6,19. Tak nám vyjde, že odpor je přibližně 5 mΩ, 6 mΩ, tak toto číslo. Takže toto je odpor tohoto kabelu. Takže kabel je opravdu kvalitní a úbytek napětí na něm je velmi malý a tady se nebude zahřívat a vydrží velké proudy a poměrně dlouho. Samozřejmě jsem to měřil tak, že jsem sondy dal takto na tělo krokosvorky, protože kdybych je dal jakoby na kontakt a tady na tuto závitovku, tak bych měřil i úbytek, který je na těch zubech té krokosvorky, který by byl poměrně velký, protože mi ta styčná plocha docela malá, když se ty zuby začnou něčeho dotýkat. Ale když takto měřím na těle krokosvorky proti tělu krokosvorky, tak skutečně tam měřím úbytek napětí, které na té části, kterou jsem já vyrobil na těch mých pájených spojích a tak, takže to je jakoby ta hlavní výpojní hodnota. Takže opravdu takovýto kabel vydrží skoro všechno, pokud si ho nezničíte tepelně. Jenom já jsem si většinu tady těchto svých kabelů zničil tak, že jsem takto chytil tady odporový drátek dovnitř a tím, jak z toho drátu šlo teplo, tak jsem rozstavil tady tu izolaci na té krokosvorce. To znamená, že já jsem třeba udělal něco takového, posouval jsem si odbočku a postupně, jak se krokosvorka zahřívala, tak se zničila ta izolace. Takže opravdu toto je asi tak jediná možnost, jak to zničit, protože toto vydrží skoro všechno. Tak já doufám, že se vám toto video líbilo a že si vyrobíte nějaký pořádný kabely, který vydrží víc než tady tyto čínské příšernosti, který mají takto drát, jak jsme si ukazovali, strašně tenký. Já jsem použil 1,5, což je opravdu drát, který něco vydrží. Pokud se vám video líbilo, tak mě dejte odběr pro další podobný. A samozřejmě budu moc rád za lajky.